Pojďte pušnout dáš. Já jsem zvědám 50 goldů a dubek, abych si mohl koupit ten big fucking sword. Tak já se taky pěknu, až tak pušním. Hej, pozor, game plan. Já budu mít teda prázdnou line, nebo tam půjde možná garden. To je nejtěj na prezere, Patrik. Aha. U nás už nevychytáš moc, co? Aha. Koť se, se moc nemachruje. Ten, co to nejvíc potřebuje, má nejvíc, nejmíň potřebuje, má nejvíc killů. Garen. Ne. Jo, ten ty vole. Support. Jako support, který nás stejně nezachrání život, vole, a máte nejvíc. Ale ne, jako, já to nemyslím nějak špatně, ale... Třeba takový nafeedovaný Jax je, nebo, no. Ale tak aspoň že někdo má ty killy. Aspoň někdo, no, kdyby nebyli žádný, někdy to bylo horší, ne? To je pravda. No. Je, počkej. Dává. Divný. Zále, vole. Tak jo, hned teda už. Nelehnu. Takhle hnou. Tak jo, jsem nějaký stán nebo tak něco. A tam je nepřelím, ale... A kdo to bude tankovat? Tvoje mám. Tvoje máma, vole. No přesně, proto... Já to tam říct, vole. To je prostě univerzální, tvoje máma může říct úplně na všecko a... Takhle, úplně, ale úplně. Pojď si na toho genga, jestli tam ještě... Není, ale on to asi někde jinde, vole. Ne, on to nahoru. Vlastně tady vezmu červeného. To už musíte zabít, ale bacha. Gangplank zadu. Aha, on je u mě. To je blbec. To jsem byla, no. Ale já jsem taky dobrý vůbec, bo umřu. Bo. Já. Máme teď zase furt za strýka. Já ti jdu zachránit, bo jsem se vyvra. Nejdeš. Tak pojď radši dej pár. Tak má pryček. Málo. Já jsem se musel žil utíct, ale... Málo, bez málo, málo skoro. On se teď moc totiž vyhýloval. Já bych ho možná i zabil, no ale já jsem... Já jsem jenom... Zjel umřeš. A ty mu uteč. Co jsi dělal, ty vole? A nevadí, no. Já jsem Magor. No, no, když jsi to zapřecen to, tak bys to asi přežil, no. Jo, mě nějak nenapadlo, prostě. Nějaký ne. Taky mohl nějak ještě něco vymyslet, já můžu, já jsem zrál český cooldowny v prdě. To už by si tam toho moc nevymyslel, jakož po to by šli, jakoby oba dva tam. Jo, když měl podělaný stun, tak bych možná zdrhnul. Dvě vteřině, jo. Stavej ne vůbec dělá. Vejna, to je brutální damage ranged. Co ta jiná dělá, zabíjí? Když se podívá, že já mám nějakých 161 attack damage teď. Jo. Pozor. Help! Pojďka, vole. Nemám manu.
Ty vole, já jsem dal stun. Ty vole, stunu. Teď můžu na to ultimu, když byl ve stunu, vole. To je za bullshit. I love it when a plan comes together. Zino, ty bys nás tam neměl takhle nechávat. Já nemůžu nic dělat, hele. Ale právě, že můžeš dělat ty pasivně, když si složíš takovej Aegis of Legion, tak pomůžeš všem hodně. Tak já zjistím jenom z prachy, já na tady něco složím, já jsem si stál, ale já bych vůbec přežil sám. Jenom máš 5 kilů a nemáš prachy, jo. No tak jo, ale tak já jsem díky vydal díky tomu, že jsem se tam představil. Jsi support, pochopu. Ale to je jedno, jak si jedal prachy z toho máš. Já jenom jo. Jako, já nevím, no, jako je to tvoje věc, můžeš to jít na APčka, ale když jsi support, tak by se pod mě hodil, to je to aspoň z částky na ten support. Pojď se odnout Flinga, to mám už. Aha, já mám kůlovny. Tak nic ne. Aha. Hledává to, když dává magic damage, ne? Cože? To, když dává jakový magic damage? Ten dává attack damage, nedává žádný magic. No. Já mám ultimu, která sníže magic damage, ne? Pojď teď. On má. Pěkně. We can do this. Pojďte radši draka, vole. No. Můžem zkusit. Kdo bude tankovat, který mu nemá zrovna moc HP. Dobrý. Vždycky 28 attack damage. Krom. Ale já tam kvůli ultimě, ona přidala. No. Ona přidala nějakých 50, když to už zase kosmí. Hej, jak se tam točí okolo nás, tak tam všichni na jednom místě, lol. Jo. Já jsem zase 33. Tak 30 HPček, teď už měl něco vydržet. Teď už jsme měli třeba být, dokud máme ten bar. Jedeš nějakého tanka nebo off tanka? Něco mezi off tanka spíš. Okay. Koupil jsem Crystal Skeptre, no, takže ability power up. Já jsem větší feeder. No já jsem větší feeder, vole. Tady. Jim gara nic tam stalo. Sorry, se by mi to tam vzal důvod cestou. Čau. Já už mám hodil Ignite na miniona. No, to jde. Jde. Jde, no. Co mě furt zvětšuje ten attack damage? Jo, aha, já mám ten. Dalsi herstr. Já si asi taky koupil, vole. Vyhleděl, protože já čím většinou mám tady damage, čím víc mám APček. Tak bude, když se nedává žádný APčko, on je dobrý, že se vlastně stakuje, no. Bacha na APčko, ADčko. Kolik má ADček, tenhle chtěl říct? Má to světlo, ale... O, a asi. No jo. Tadyka. Jo, dobrý, to uteč, tu uteč, promiň. Battle. Dám. Jo, za chvíli už to bude. Už se tam spokojovat. To pušně, ale. Zkusím. No, máš půl minuty na tohle dost. Jakmile se valo by už Garen, tak zdrhám. Jo, no. Kdybych měl tu něco riskovat, tak to už měl zrovna nic nevím. Matičku, pušni tu věžičku. Já možná pošlu i jen hit. 10, 9, 8, 7. Matičku na mlíčku. 5, 4, 3, 2, 1, už je jasný. A to stíháš, hle. Jo. Právo, ty králo, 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 ty králo,
Pivá ropa. Dobrý, dobrý, já to provedím tady. Jede gasmička na 10 důvů. Zinou, chceš něco vidět? No. Tak ti si na pomůžu. Tak to je pěkný. Od tebe. Škoda, že to nejsou gásti. No. Ten egg is only, ale oni tady jsou na druhé straně. No, oni se spawnou vždycky, třeba vyběješ vlky a ujeli si tam gásti a tak. Aha. Pozor, ale když se nejsou teďkon s golemy, golemové. Golemy. Tak pojďte, hodím si ultimu. Budu mít... Hoši, pozor! Oho. Pozor, pozor, pozor. Tak jsem se utočil. Jsme vychytali. Ne, já jsem blbec. A kurva jsem to vles. Já jsem blbec. Hej, on s ním projítlo, ty vole. Viděl jsem, no. To nejde. To zajímavý, ty vole. Lucky. I love it when a plan comes together. 10 HP. Čiže, kdyby nám byl nějaký týpek, už by to napsal určitě. Můj tady spíš napíšu, až se s tom dobuje. A jim mě to nepřekvapil. Ale fakt to bylo prostě štěstí šílený. A taky docela hloupo z toho Garena. Hop. Nebo kdo to tam poměšel. To je exactly what I'm trying to do. Na to je furt vedou, tak basta. Hej, nikomu vypad hovor? Ne. Který jim vypad? Vypad, jo, vypad. No, hlavně mu vypad komp, já musím minulou hru jak zase komp. Že se ale furt hraje. Že se mu to backlo a vypad. Já jsem vypas. Jo. Yeah. No, co to je teda? No nevím. My jsme se báli, nebo spíš já, že ti zase pad comeback předtím. Ne, ne. A v pohodě, no, tak jedem zabít. Ale ty miliony tam naše. Jo, vej, to pušnou. No, nepušnou. Pušnou tam, to stačí, že aspoň nějaký zaměstnání tam mají. Zaměstnání. Učitel. Politik. Karen, ty vole, má jak možná pečet. Oni jsou jaký strašně odspeedovaný, ale... To tak je, no. A on má Warmoga, ten Karen, vole, no. Tak... Já jsem díky. A vidíte, jak to je světlo, vole. Vlastně, takže nás nemůže přiběhnout, jak jsou ten dva. No, může tady nějak zezadu ze zhora takticky. Ona nás může přiběhnout, no, ale vidíme ho furt nahoře, že jo? Jo. A si to tam s ním jdu vyřídit, jestli nemáte nic proti. Ale to zkusí mě pušnout. No to asi ne. Tak ten plen pušnout mě, aha, aha, já ho zkusím najít. Tam hodil ultimu, že... Tak on to má na celou mapu tu ultimu. Vlastně, takže právě ještě nové ultimu někam. Pojď blíž, já jsem se skočil, vole.